že to je opravdu prazákladní teď potřeba. Proto třeba i to, že nás spojuje ten zájem o to uvedení, jak si těch věcí prostě do veřejnosti, že jo, které se týkají toho našeho budoucího osudu, a který byl připravován už dávno předtím, než jsme si toho všimli a nakonec tady nějaký Assange ty věci vyjevil. Jo, takže já zůstávám skromně na této platformě a potom ty politické strany přijdou většinou už sami. Ale teď je nutné zabojovat o média. To, jako co říkal tady Pavel, to je velmi důležité. My se pokoušíme v nejrůznějších médiích působit a neustále o nich přemýšlíme o nějakém novém typu médií, i o tom, jak vlastně zabojovat proti těm cenzorům novodobým, proti tomu utahování těch šroubů ze strany nadnárodních společností, které si naprosto zločinným způsobem přivlastnili náš sdělovací prostor a naše vláda naprosto jaksi zločině nekoná. Jo? Tady opravdu jde o nekonání. Takže pro mě je daleko důležitější teď, co se týká svobody slova, když jsme tedy vyčerpali možná trošku už toho Assange, tak pro mě je daleko důležitější teď, abychom si všimli toho, že jsme tvrdě vlastně manipulováni tím, že jsme přišli o sdělovací prostor, ve kterém se odehrává demokracie. To znamená, bylo naprosto natvrdo klíčové demokratické právo prostě porušeno. Byl nám odejmut prostor, protože my se dnes nedohodneme z bedínky odrajčat někde na jakémsi legračním Hyde Parku na nějakém Jungmanově náměstí nebo na Palackého náměstí tak v Praze. To nám opravdu nestačí dnes. To stačilo v minulosti, protože se také oslovovaly užší elity a když jsi si potom dal práci a objížděl si celou zemi, tak dejme tomu i na těch návsích si mohl získat ty správné voliče, zvláště když nebylo všeobecné volební právo zavedeno. Ale teď se musíme vyjadřovat tedy v tom prostoru, který působí masivně, a ten prostor, který působí masivně, to je tedy ten elektronický prostor, to je ten virtuální prostor, a ten nám někdo vzal a vláda mlčí. Vláda není schopná říct, vám ten prostor nepatří. Vy nemůžete říkat, že se smí vyjadřovat jenom ten nebo ten a ne ten, když neporušil žádný nebo nenaplnil žádnou skutkovou podstatu trestního zákona. Takže to je můj boj a ten já považuji dnes za velmi důležitý a tam bychom se měli také spojit. Ten Assange je část vlastně toho boje, který bychom měli vést. My musíme bojovat o ten náš sdělovací prostor teď, protože demokracie se realizuje, politický systém se realizuje v takovém prostoru. No a ten prostor si tady okupují jakési Googly, Facebooky, YouTuby a tak dále. V řadě případů nelze dokonce ani dohledat vlastníka, to aspoň víme, že existuje nějaký Zuckerberg, u Google se téměř nedá dohledat vůbec vlastník. To znamená, to jsou věci, které jsou zahaleny tajemstvím a my potřebujeme další a další zpravodajské služby lidu, aby odhalili, jak si kdo za celým tím svinstvem stojí. Na občanech této republiky vydělává třeba nějaký Google, já to uvádím vždycky dát jako příklad, vydělává tady asi zhruba 4 až 6 miliard korun a zaplatí pár směšných milionů na daních a samozřejmě potom to všechno odvede přes nějakou irskou společnost, přes Irsko. Takže jak to, že vláda nekoná, pořád hledá, jak by zdanila i to, jestli chodíme v pantoflích a přitom tady peníze leží na ulici, to co všechno říkal Josef předtím, o lesích a o zemědělství vůbec obecně, no tak samozřejmě co průmysl, který se někde jinde vyúčtovává celý a peníze plynou do jiné pokladny, přestože jsme vyrobili věci pro ty nadnárodní firmy tady. A tak dále. Takže to je obrovská spousta věcí, ale zase se vracím zpátky. Klíčem pro nás dnes je sdělovat, vysvětlovat, objasňovat. My musíme teď zabojovat o ten prostor, o určitý typ nezávislosti v tom virtuálním světě. To považuji za naprosto klíčové. Já jenom k tomu teda bojovat. My musíme, já řeknu takovou možná provokativní otázku, protože opravdu jsem k tým politickým stranám velmi skeptický.
Myslíte si, pánové, a dám otázku tomu, Markovi Obrtelovi, že právě politické strany, protože ty jsi nedávno taky bojoval jako na senátora, že jo, Marku, neúspěšně, no. Myslíte si, pánové, že to mohou takto zabojovat, když já to slovo boj nemám rád, protože boj je vlastně to, co chce zlo. Zlo chce, abychom neustále bojovali. Všimněte si taky, že nejde ani o cíl nějaký něco vybojovat, ale stále bojovat, bojovat, bojovat. Jo? To je podle mě cíl zla. Jo? Takže, že ty politické strany by s tím něco mohly udělat v tomto směru, jak teď říkal Standa Novotný. Tady je třeba ještě taková no, ani ne otázka, ale taková je takový postřeh posluchače, který tady píše, žádná levice, žádná pravice, jenom dopředit se prej je možné řešení. Nikoli v tvrdá konkurence, která ústí pouze ve slepení nového hnutí, ale spolupráce. Ano, to je velmi těžký. Právě všichni se ohání tím, jak ty strany si konkurujou a to je to správná demokracie. A nejenom strany, firmy, všechno, jak si konkuruje, to je ta správná demokracie. Ale ono se ukazuje, že to je velmi špatně, že to je na úkor spolupráce a pouze spolupráce může někam lidstvo dotlačit, nikoli v konkurence, a zvlášť konkurence za účelem co největšího zisku. Jo? To je velmi špatně, že? Ale spolupráce, tady píše posluchač, která spojuje lidi dohromady. Ano, to je to, co zase říkám já. Takže Marku, myslíš si, že ten boj, když to teda nazvu, aby tomu všichni rozuměli dobře, já to nemám rád, ale když tak nazvu, o ty média, že může některá strana nebo strany dohromady, že by mohly s tím něco udělat, nebo nedej bože, vláda, která vzniká, vzejde z různých stran zase, že jo? Takže na počátku jsou vždycky strany, že s tím něco, a proč teda, jestliže může, proč nedělá ještě, to zatím pořád jsme volili tak špatně, že zatím s tím nic nedělá, konkrétně u veřejnoprávní české bruselské televize. No já na rozdíl od tebe slovo boj nezavrhuju. Já mám jako voják. Slovo boj docela rád, protože já si myslím, že od té doby, co vzniklo lidstvo ve smyslu homo sapiens sapiens, tak já bych tady ten přídomek sapiens tam ani tak moc nezdůrazňoval, protože od té doby se bojuje. Oni bojují i mravenci, bojují i včely, jak já s oblibou říkám, že jo, protože mají ve svých řadách bojovníky, mravenci i včely, že jo, a podobně. Ale jsou oni, bojáci, takhle, oni bojují pro svou obranu, když to přesně člověk, tak, člověk ten tak, bojuje... Ano. To jsem chtěl říct, že prostě na rozdíl od nás lidí, jako včelí nebo mravenčí bojovník tam není od toho, aby škodil jiným, ale aby bránil vlastní, že jo. Ano. Ale tak proto říkám, že slovo boj já vůbec nezavrhuju. Ano. Já si myslím, že to je vlastní všem živým organismům na planetě. Každý o něco bojuje a podobně a je otázka jenom charakteru toho boje, jo. Takže to jsem právě chtěl na těch včelách a mravencích, jak si tak nějak vypíchnout, jakože ten boj může být i dobrý. A já si myslím, že ten dobrý boj je právě naším úkolem. Jo, já si myslím, že my musíme bojovat, protože bez toho boje jsme ztraceni v tomhletom světě. Takže slovo boj pro mě není zlo, pro mě je to prostě výraz nějaké naší identity, ne, že jo, nebo... Já to musím do toho vstoupit, protože ty jsi to buď špatně pochopil, nebo jsi to úplně otočil. Já jsem říkal, že smyslem a cílem zla všeobecně je boj, ano, jo, takže takhle jsem to myslel. Smyslem zla, jo, takže no, já jsem to chtěl víceméně uvést na tu míru, že prostě boj nemusí být vždycky zlo, jo, to v první řadě, takže já se boje nezříkám, jako to je na první straně. A teď teda, když se ptal, na co se ptal, tak já už dávno jsem ztratil důvěru v politické strany, hlavně teda ty současné. Teď jsem to na několika seminářích v podstatě i nějak zdůvodňoval, když teda jsem byl na tohleto téma nějak tázán, tak co by člověk, který víceméně čerpá z jiných a snažím se poučit od těch chytřejších politologů, sociologů, politiků a tak dále, protože mým povoláním primárně není tato sféra a tak dále, ale tím možná lépe, protože já se snažím opravdu si vzít z každého to lepší a podobně, tak jsem dospěl k názoru, že prostě na současné politické scéně to řešení prostě neexistuje. Já věřím na nápravu zdola. Já si myslím, že dnešní svět není o tom, že by
tu situaci u nás nebo kdekoliv jinde v Evropě prostě vyřešila nějaká spásná politická strana. To by opravdu musela být opravdu strana nějaká nová, z popela povstala, nebo já nevím. Třeba restart? Ano, ano, to je přesně ono, že to by, my bychom si potřebovali rozbít tu hubu o dno a možná potom bychom povstali z toho popela a skutečně by se podařilo vytvořit nějaký politický nástroj, který by prostě tu situaci nějakým způsobem změnil. Já si skutečně myslím, že tady je to o tom, že se musí probudit to plénum, ty lidé, prostě ta masa, která prostě těm politikům, naopak, ta masa těm politikům musí říct a dost, jak to říkal víceméně Standa Novotný, ale to neudělá žádná politická strana, to prostě musí udělat ty lidi, těm lidem musí dojít a teď nevím, jestli to bude tehdy, až nebudou mít na pivo, nebo až prostě se přestane hrát hokej, nebo až prostě se stane něco jiného, nevím. A to řeknu kdy, Marku, až přestanou bojovat s něčím, s čím bojovat nemůžou, pak se to může stát. Já myslím, řekneš to, co říkal Stalin. Stalin totiž říkal, když nám to dovolí lidé, můžeme všechno. No, a to je pravda. To je pravda, to je svatá pravda. To říkal Stalin. Protože, no, a i kdyby to řekl kdokoliv jiný, tak je to svatá pravda, protože tak to prostě je. My jim to musíme dovolit. My to těm politikům dovolujeme, my jsme k tomu hluší, slepí a nevím, co ještě jiného si vymyslet, ale podle mýho názoru náprava je možná pouze zdola. A já bych tady dokonce řekl takovou kacířskou věc, ale řeknu ji v náznaku a dobře, ať si každý přečte mezi řádky. Já si myslím, že dneska už je doba taková, že by si každý z těch politiků měl velmi uvědomovat, co říká, co dělá, jakým způsobem se kompromituje ve vztahu k České republice a jejím občanům a obyvatelům a tak dál. Protože aby myslím, nedopad jako Assange, je to tak, jo? Protože Mikuláš má velmi tlustou knihu a do té knihy si prostě píše všechny hříchy a jednou přijde doba, kdy se do té knihy hříchu někdo podívá a řekne hochu, ty půjdeš do pekla, že jo. A já si myslím, že tato doba už nastala, takže jako tady si myslím, že až tohle si uvědomí všichni lidi, že nějakým způsobem už je ta doba nazrála k tomu, že je potřeba prostě tu změnu zdola, tak si myslím, že to bude ten jediný správný moment, kdy prostě může dojít k nějaké změně. Protože, jak řekl, jestli to čtu správně, jistý Chris Hedges, nebo Hedges, nebo tak nějak, Hedges, to je krásně Hedges. Řečeno, Hedges. Hedges, no, že krásně řečeno, že žijeme v době, a teď teda to je kritika do vlastních řad, žijeme v době, kdy doktoři ničí zdraví, právníci ničí spravedlnost, univerzity ničí znalosti, vlády ničí svobodu, média ničí informace, církve ničí morálku a naše vlastní banky ničí ekonomiku, tak to je sakra špatně. Ne, to poslední je špatně, protože naše vlastní banky nejsou. Ano, to nejsou všechno naše banky. Tím je to všechno podtrženo, sečteno a pak už je tady jenom ten Sokrates v podstatě, který prohlásil, že až zločinci ovládnou demokracii, tak nastane tyranie horší než kterákoliv monarchie nebo oligarchie. Že? Ano, přesně tak. Takže, dobře. A tím je asi řečeno vše. Takže já na politiky a na stranu, už nevěříš. Na politické strany současné příliš nevěřím. Víc jsem se, jak říkáš, snažil o tu senátní kandidaturu, ale smyslem bylo, já bych prostě byl rád, kdyby se ty naše názory, které si tady potajomky pokoutně říkáme někde v koutku, tak aby prostě ty názory aspoň nahlas zněly někde na parlamentní půdě. To byl taky důvod, proč jsem se na to dal, jinak by mě to mohlo teda svým způsobem ohrát, ale to byl důvod, proč jsem se nějakým způsobem o tohleto pokusil a snad bych se pokusil i jindy, ale ne teda v evropských volbách. To tady ještě musím zdůraznit, jako že pokud nevěřím vnitrostátní politice, tak to je evropské už samozřejmě vůbec ne. Jo, vůbec. To je prostě, já nevím, já si vážím spousty lidí, kteří se třeba nějakým způsobem v současné době angažují do Evropského parlamentu, protože jsou tam jména, který si zaslouží obdiv a tak dále lidé, kteří prokázali stálost svých názorů, jakousi konzistenci a tak dále, ale já prostě
Nevím, já si myslím, že evropská politika bude veskrze špatná. To je to samo, jak říkám, nevěřím na politické strany, nevěřím na reformovatelnost Evropské unie a tudíž je prostě naprosto zbytečný jakýmkoliv způsobem tu Evropskou unii nějak dotovat, prostě financovat z našich zdrojů a podobně. Jedinou cestou je prostě se z ní nějakým kulantním způsobem vymanit. Já chci ještě říct, než vemu telefon, jak by bylo krásný, a pak by asi už opravdu zbylo jedině, aby to vzali lidi od spoda, kdyby na to přestali, na politické strany přestali věřit všichni politici. Co by se potom stalo asi? To by bylo zajímavé. Pak asi opravdu by to museli vzít lidi ze spoda, jak říkáš. No? Asi jo. Tady bych těžkého znalce poměrů bývalých i budoucích a současných standinovostního bych se rád zeptal, co si myslí třeba o tom, kdyby se systém politických stran nebo vůbec politického systému u nás v republice třeba přiblížil tomu prvorepublikovému nebo na přelomu vlastně Rakouska-Uherska a naší první republiky. Já jsem kdysi poslouchal takovej zajímavý pořad s Martinou Kociánovou, kde nějaký historik, nevím jméno už bohužel, ale to byla pro mě rajská hudba, když jsem slyšel, jak fungoval tehdy politický systém, jak to byla vlastně, jak tam nebyly žádný státní dotace za volby a za další věci a tak dále. Špatně, prostě, no. Tak to si myslím, kdyby toto, jenže to je to kdyby tento systém podle mě byl možný aplikovat do dnešní doby, tak to by byla cesta. Možná, že hodně politiků by přestalo v tu chvilku věřit na ty své politické strany, když by za to dostávali žádný peníze. Tak, já musím vzít telefon. Takže, Václave, prosím, pokud no, možná trochu konstruktivněji, takhle. Vidím, že nějakou náladu takovou bojovnou tady vidím, tak prosím. Ne, doopravdy, ale já už čekám poměrně dlouho, ale jako zdravím samozřejmě všechny posluchače, zdravím všechny hosty, ale zaprvé mi absolutně nějak překvapil pohled pana Stanislava Novotného, protože pan Skála naprosto neříkal nic o straně. Naprosto nic. Nebyl jsem nikdy komunistou, ale on říkal, že je to prostě hnutí, který by mělo spojit všechny. To je jedna věc. Druhá věc je, kterou jsem teďka tak nějak pana Obrtla si naprosto vážím. Je to jak řeknul s vyznamenáním a takhle perfektní. Ale říkat, že do Evropské unie to, proč ta kravina, to prostě já bych v životě nešel. To je prostě, no, tak potom teda jedině Vozovou hradbu, Žižkovo a vyrazit tam. Ale k tomu nemáme sílu, takže nevím, jak jinak podle mě Evropská unie jde narušit jedině zevnitř. Jako, jakýma kecama tady, jakože tady budeme říkat, to je asi jako s těma volbama. My nebudeme volit senátory, protože senát neschvalujeme. Já ho nemám rád. Já ho taky nenávidím. Ale když tam nejdu, tak vidíte, kdo tam vleze. To jsou řeči stále dokola, Václave, to nechme bejt, to bychom na to mohli mít každý jiný názory. To je Kaputová na Slovensku. To je to samý. Prosím vás, nechte už ty hloupý řeči o tom, nechoďte volit. Nechte ty hloupý ale řeči. Ale jděte volit, vy jděte, když si myslíte, že to k něčemu je, jděte. Samozřejmě, že půjdu. Samozřejmě, no, ale vy na svobodném rádiu, v svobodný vysílači byste tuto to vůbec neměl vypustit zuby. Děkuju. Prosím, Václave, prosím. No vida, tak tady už je nám diktováno, co máme a co nemáme, no tak takhle na tom špatně ještě nejsme. Já si myslím, že na řadě je Josef Skála, takže prosím. Dobře, Josef. Já napřed teda zareaguji na to, ať se tázal, co mi možná svým způsobem vyčetl posluchač. Ano. Já o své vlastní straně nehovořím, protože já osobně bych byl velmi rád, kdyby svoji roli plnila mnohem víc a jinak, než se to zatím daří. A protože tu nechci vstupovat do role otevřeného kritika strany, k níž patřím, tak na toto téma v podstatě mlčím. Za druhé, ten restart, posluchač si povšiml, že mě jde o co nejširší záběr opozičního tlaku. Tak za prvé, i kdyby
komunistická strana svoji roli plnila na 1000%, tak za dnešních poměrů nemůže zůstat sama. Musí se vytvořit širší blok, který bude bojovat za klíčové národní a sociální priority. Já jestli můžu, Josef, do toho, to je zajímavé teď ty volby ve Finsku, jo? Tam zvítězili nějaký ty socialisti, ty, který nic moc, a pak na druhém místě, ale s nějakým odstupem nějaký 10%, jsou nějaký ty profinský, který jsou zásadně euroskeptičtí, protiuprchlický a podobně. Jo, tak oni jsou na druhém místě prakticky se stejným výsledkem, ale jak to dopadne? Dopadne to tak, že se všichni tyhleti proevropští, já nevím, nebo jak je nazvat, ty sluníčkářský strany, všichni se spojí a prostě vyšachujou ze hry. To je, jak jsi říkal, že nemůže zůstat KSČM sama, že jo? Ano, musí to být víc, ale zase, když prostě ani třeba Okamura nepůjde s KSČM, tak kde to je, kde ta spolupráce je, sakra. Jo, dopadne to vždycky tak, že se spojí ty na té špatné straně, ty proevropští a ty globalistí, ty se spojí, a když náhodou jen to tam naruší nějaká strana, která i kdyby vyhrála možná, tak jí tam prostě nepustí. To je pravda do jisté míry jenom, a je to na další debatu, bude-li radikálně opoziční strana razit správně svoje hesla a požadavky a rozvíjet správně svoji kritiku, tak postaví některé své oponenty do situace buď a nebo, a pokud budou se stavět na zadní proti tomu, co ta strana s oporou ve většinové veřejné mínění bude razit, tak budou prohrávat oni a ne ta strana. A to se právě neděje dneska, to je to špatně. Ale já si mohu půjdu dál. Ano, prosím. Z toho, že já také mám velmi kritický vztah k Evropské unii, rád bych posluchače ujistil, že já netvrdím, že se nemá chodit k volbám. To v žádném případě. A jestliže se má chodit k volbám z jedné strany, pak z druhé strany, ale to poslední, co má strana, jako je třeba tak, když patřím já, dělat, je živit iluze. My musíme říkat lidem pravdu, nabízet reálnou naději, a ne živit iluze. Reforma dnešní Evropské unie je samozřejmě těžkotonážní iluzí. Řeči typu donutíme ji naslouchat občanům a podobně, sypou lidem písek do očí. Přesně, nic tak. Takového se nestane v dohledné době. My přeci úlohou radikální opozice je být v Evropském parlamentu, ano, ale ne tam předstírat, že změníme něco vzhůru nohama, to 750 poslanců, jak si ta kapička v moři. Role radikálně opozičních poslanců v Evropském parlamentu přeci je v tom, aby neustále šli po nových a nových hrozbách a rizicích, které se na nás mohou podepsat, dostávali se až k jejich jádru a v podstatě vytahovali je na světlo denní. Slíkali je donaha před veřejným míněním vlastní země i celé Evropy. Bombardovali vlastní vládu a parlament požadavky, jak tomu má čelit, dokud je čas. To je přeci hlavní úkol. A to není nic kapitulantského, právě naopak. A není to ani šíření iluzí. Ale já ještě k tomu, o čem tady byla řeč krátce. Souhlasím plně, co říkal Standa tady, a já bych si to dovolil formulovat zhruba tak. Ano, naším klíčovým úkolem je teď prolamovat dezinformační monopol. To je klíčová věc a ona má dva rozměry. První je rozbíjet tu mytologii na cimpr campr, a druhá, taky to tady už padlo. My musíme už začít tu reálnou moc upozorňovat, že jednou jí někdo to selhání strašlivé, že jí to jednou někdo spočítá. My musíme stavět před zrcadlo vlastní odpovědnosti za to, co dělá, a taky za to, co nedělá. Josef, to ještě nikdo nikdy tomu nevěřil, že se to může stát. Ať se to vždycky stalo, tak nikdy tomu nikdo nevěřil. To je zajímavé. No, budou muset postupně uvěřit, no. Prostě až tomu uvěří, už je pozdě, jo? A zase ty další, když se toho chytnou, tak zase tomu nebudou věřit. Prostě. Ale nic jiného nám nezbývá. Nic jiného nám nezbývá, prostě. Jo? Ano. A prostě to je náš úkol. A jinak levice, pravice, že strany... Já sdílím skepsi, říkám hrozně nedat. Ano, celá dnešní parlamentní scéna jako plní svoji roli tak, jak ji plní, když to řeknu hodně do kulata. A,
A je pravdou, že tak jako z jedné strany nikdy pravolevé dělení politické sféry nemůže zaniknout, protože levice bojuje za vymahatelná lidská práva a pravice bojuje za právo na zisk hlava nehlava, když to hodně zjednoduším. Dneska je to skoro obráceně. No, dobře, tak to by bylo vyžadovalo další diskuzi. Tak dnes ta hlavní fronta, a to jsme se tady my si v podstatě shodli, ta hlavní demarkační linie, leží mezi těmi, kdo mají vůli nějakým způsobem, alespoň z části v té či oné míře, bránit klíčové národní a sociální zájmy, chcete-li razit klíčové národní a sociální priority, a mezi vyslovenými kolaboranty, tam leží ta hlavní přeci linie, nazveme věci pravým jménem. A tady ale se dostanu k momentu, který doufám, že nikoho neurazím a nesklamu. Ano, z jedné strany máme problém s drtivou většinou politických stran a jsme na ně naštvaní, ale z druhé strany, pokud zůstaneme na úrovni glosování reálného dění, komentářů, diskuzí, seminářů a já nevím čeho, a nevzniknou politické subjekty, které se stanou mluvčím těch ohrožených zájmů, no tak ta politika se nikdy nezmění. Tady prostě to zrazil Václav Havel, jakási nepolitická politika a podobně. To bohužel nemá žádnou šanci na úspěch. Dříve či později musí vzniknout, se musí ten opoziční tlak vyhrotit do nějakých politických tvarů a subjektů. Je docela možné, že ta politická mapa se překreslí natolik, že se sami nestačíme divit. To je všechno možné, ale nemůžeme a priori rezignovat na to, že jako ta politika je špína, jsou tam sami špatný partaje, tak potom jako bychom kapitulovali rovnou, jako bychom to vzdali. Je velkým otazníkem, jak to bude vypadat. Je velkým otazníkem, jaké budou startovací můstky k tomu. Já teď budu provokovat. Možná vznikne v dohledné době jakási v úplně jiných kulisách repríza Charty 77, samozřejmě proti dnešním poměrům, jo? Kde se dokážou dát dohromady síly napříč hodně širokým spektrem a v tom klíčovém budou táhnout za jeden špagát a nebudou nějak skrývat, že je to názorově a v řadě jiných ohledů prostě mají jiný tam. A možná, že skutečně vznikne nějaká taková střecha. Možná, že nic takového nevznikne a vznikne jakési volné seskupení různých asociací a osobností a já nevím, právnických i fyzických osob, které dokážou táhnout za jeden špagát bez toho, že by se psali někde nějaký jeden papír a všichni se k tomu hlásili. Všichni cítíme, že k něčemu takovému směřujeme. Nevíme ještě přesně, jak to bude vypadat, ale já jsem rád, že se alespoň shodujeme v tom, že to je akutně, že je akutně nezbytné o tom přemýšlet a pokoušet se k tomu směřovat. Kdy se to podaří, jak se to podaří, nevím, ale pokud bychom zůstali, abych nebral už čas ostatním, pokud bychom rezignovali na tuto otázku, tak nám hrozí jedna věc, že až vznikne ten bod zlomu, tedy lidé se naštvou velice, protože já nevím, co se stane, to nikdo dopředu neví, tak, a bude ta moc do jisté míry ležet na ulici, tak tady nebude připravený žádný subjekt se toho reálně chopit. A pak ti viníci toho všeho, o čem dneska mluvíme, vystrčí do popředí nějaký uměle vytvořený konstrukt, ano, který rychle sešou holkojelu a znovu se nám vysmějí do očí. Přesně a tak. Tomu je třeba, přátelé, předejít. To je dneska priorita číslo jedna. To je ten problém každé revoluce, každého převratu, vždycky takto se to dělo. A až dnes, kdy tu máme internet, je možné, aby lidi už o tomto byli poučeni. Dřív to prostě nešlo. Dnes už to jde a proto není na co se vymlouvat. Ano, je to přesně tak. Ale já jsem se chtěl zeptat ještě na závěr právě Standy Novotného, jestli s tím souhlasí teda s těma to, protože ten říkal, že třeba všechno, aby se dělo od spoda, aby se ta moc dělal od spoda, s čím já taky velmi souhlasím, ale politické strany to není, ty to nedělají od spoda. Nebo ano, Stando?
No samozřejmě, že ne, protože už jsou naprosto odtržení od života, ale prostě o tom vlastně, o čem i mluvil teďkom Josef, ale i Marek, tak o tom jsem mluvil předtím i já teď, aby to bylo správně pochopeno posluchači. Teď jde o to pracovat na tom vlastně, na tom poli, kde se teprve budou formovat jako ty příští nám ještě neznámí, jak říkal teda teď Josef, politické jakési tvary. Tady jde o to, my se opravdu vracíme zpátky. My teď musíme jenom s těma lidma mluvit, aby se jim nezalili oči při sbírkách na katedrálu Notre Dame, ale aby věděli, že jsou daleko důležitější věci, strukturální věci, že nám tady vysychá země, kde jsme si ukrásili průmysl, manipulují s námi banky, dělají se s náma, co chtějí. Teď až dojde tedy k tomu takzvanému v podstatě zpátky vracení se standardu zlatému, kdy tedy vlastně bude i upuštěn nakonec ten petrodolar Kissingerův z roku 72, takže dojde vlastně pravděpodobně k nějaké proměně a bude tady větší chudoba všude možně jinde, než byla předtím, takže abychom byli na tohleto připraveni, výbuch potom hněvu může nastat kdykoliv, to je celá řada témat, která před námi stojí, ale my se musíme snažit teď zabojovat o ten sdělovací prostor, protože my to musíme prvně všechno vyříkat a pokud budou vznikat nějaká nová seskupení. Na otázku Marka, jestli se vrátit zpátky, my se už nikdy nevrátíme do poměru Rakousko-Uherska, my se už nikdy nevrátíme do poměru první republiky, to všechno je za námi, ta doba je pryč a nemůže se vrátit, je to doba, kdy se vytvářela nějakým jiným způsobem kultura, chování, jednání, to je všechno už jaksi rozbito. Nebyla televize, nebyl internet, to je velmi důležitý se uvědomit pořád. A nebyly otázky Václava Moravce. No, ty jo, to je to televize. Jasně, ale hlavně prostě nedošlo k tomu obrovskému zneužití moci, ke kterému došlo ve 20. století, prostě v několika patrech na dlouhou debatu, to můžeme někdy s Josefem i v mírném jiskření si o tom popovídat, co všechno se stalo za to 20. století a teď spízíme také plody samozřejmě, takže tam už se nevrátíme. Jak bude vypadat ta nová situace? Já schválně jsem vždycky zmiňuju tu francouzskou revoluci, kdy to tak nějak najednou bylo rozděleno, že jo, levice, pravice, nějaký žigont, nějaký bahno uprostřed, že jo, tak jako, ale to všechno už se zdá být trošku minulostí, protože tehdy taky všichni byli přesvědčeni, že se jim podaří oddělit peníze od toho výkonu té občanské služby, jak se potom později ukázalo na krachu i teda těch režimů v tom 20. století, tak to tak úplně nešlo. A teď jsme toho znovu tedy svědky, že to vlastně nejde a že jsou ty vlastně struktury, které se tváří demokraticky, tak jsou velmi umělé, ale abychom to všechno mohli vysvětlit, tak musíme zabojovat o ten prostor, musíme bojovat, Pavle, musíme opravdu bojovat. Ale jinou formou, ne? Ne, boj potom potřebuje nějaká pravidla, jo? Takže jestliže se podařilo teď na mezinárodní scéně, že se vlastně zrušilo, dneska o tom tady byla také krátká zmínka, mezinárodní právo veřejné, ono přestalo existovat. Mezinárodní právo veřejné do značné míry bohužel formulují vždycky velmoci. My musíme být realisti, jo? My se vracíme do nějaké bismarckovské doby, tak musíme být realisti a musíme to chápat. Něco se tady formuluje možná někde od Soči 2015, že se něco formuluje, nevíme přesně, jako pak za nějakých turbulencí se ty věci stále někam posouvají, to nám bude posléze vyjeveno, ale prostě rozbil se nějaký systém, to znamená pro ten boj na tom mezinárodním poli určitě a dneska se ukazuje, že vlastně jsou rozloženy i řády a pravidla uvnitř třeba evropských zemí určitě, protože se nemůžeš téměř na nic spolehnout, jo, stačí prostě jenom se podívat na výkony justice, jak si v tom psaném, dejme tomu formátu, v kterém se má odehrávat rozhodování o právu tady u nás, nebo v kontinentálním právu, tak jaké jsou v tom jaksi obrovské rozdíly v těch výrocích, jakými metry různými se měří a má to zase spoustu důvodů v několika patrech. No tak jestliže prostě tohleto všechno vlastně se hroutí, tak ty víš, že musíš zabojovat, alespoň nejprve tedy proti tomu, aby se to úplně nezhroutil. A když už se to hroutí, tak být připraven, jak říkal Josef, na tu situaci, až se to vlastně zhroutí a bude ta takzvaná moc ležet opravdu na ulici. Něco se v tom dělá. Já jsem velmi proto spíš jako pro to neformální sdružování se, jsem spíš prostě pro ten počátek, prostě jako si vyříkat ty věci v těch médiích a nedávat se dohromady, schánět různé
odborné opory, pochopitelně, schánět prostě lidi, kteří jsou schopni něčemu rozumět, někteří geopolitice, jiní prostě mají velmi speciální nějaký úkol, který se týká nějaké exaktní činnosti, a s těmi lidmi potom postupně skládat nějaký přibližný obraz možná nějakého budoucího fungování, ale musí se tak dít napříč dnes, nemůžeme si vybírat. Jde o to, že lidé, kteří si rychleji uvědomují, co se s tou společností děje, a jak říkám, nebudou mít tak prvoplánově zality oči slzami, když na ně promluví z mainstreamu tklivě Václav Moravec, tak prostě tyhle lidi prostě jak si musí, když tedy vidí ostřeji a přesněji už nebo každý teda po svém a ze svého úhlu, že se děje něco velmi nenapravitelného, tak ty musíme získat prostě pro tu budoucí spolupráci, musíme o sobě vědět, vytvářet vztahy, vazby, a upřímně řečeno, to cítím, že se tak trochu děje. Konec konců ta nezávislá média jsou také tím prostorem, kde se to děje, ale je takový seskupení. Především nezávislá média, třeba zrovna jako tady Svobodný vysílač, si myslím, že tady se to musí, to je naším hlavním cílem. To, co si teď řekl, Stanislave, to je velmi, velmi důležitý. Já kolikrát kacířsky říkám, zaplať pánbu, že se tento bordel s proměnutím už je po 10. hodině ještě nesesypal, protože to by nastal takový chaos. Bez toho, kdyby lidé nevěděli, co mají dělat konečně potom, že je lepší, dokud tu ten bordel je. To si myslím, že je fakt velmi důležité. Takže opravdu teď je velmi důležité dávat tím lidem, nebo nabízet tím lidem různé alternativy, jak by to mělo fungovat poté, co až se to prostě sesype. A zaplať pánbu, se to ještě nesype. Tak, jestli ještě mohu do toho, Pavle, vstoupit. Já samozřejmě jsem notorický čekzitář, protože vidím tu nenapravitelnost toho, jak se nám tam vlastně ty minulé věci všechny přesunuly vlastně do Bruselu, že? A ještě se utužili vlastně v podstatě stejnými silami, které udržovaly to kouzelné prostě napětí celé 20. století. Takže to vidím, ale zároveň si uvědomuji tu strašlivou složitost potom, když se to, my nemusíme ani vystupovat, ale ono se to začne rozpadat samo, to je celkem na bílé dni. A já si uvědomuji, jak je velmi složité potom dávat dohromady minimálně z těch potenciálních bilaterálních vztahů nějakou konstrukci, nějakou V4, která už je teď nabouraná už několikerými způsoby, například, aby vzniklo aspoň nějaké silnější těleso. A k tomu potřebuješ opravdu nějaký lidi, že? K tomu ti, kteří dnes reprezentují třeba naší zahraniční politiku, prostě tak, který myslím jako hodně reprezentují, hodně vepředu, tak ti jsou prakticky nepoužitelní. A ty víš, že potom potřebuješ prostě lidi, kteří skutečně budou vyšívat jako včeličky, kteří prostě budou znát strašnou spoustu věcí, které je k tomu třeba znát, budou k tomu mít mentalitu, jazykové vybavení, odborné vybavení a tak dále. Právníci, například, to je jenom jeden z mnoha oborů. Dobře, pánové, všimáte si, kolik je hodin? Toto uteklo, co 2 hodinky. Máme 11.05 a já bych dal ještě rychlý prostor každému z vás, abyste něco řekli na závěr, pokud možno něco chytrého, moudrého, a rozloučili se s posluchači a diváky. A myslím, že první na řadě bude Marek, protože ten přišel poslední, tak první se bude loučit, tak teď. Tak prosím, Marku. Nejpozději přišel, nejdřív odchází. To je vlastně dnešní doba. To se nechá nic dělat. Ano. Dobře. No, jediný moudro, který mě po této debatě napadá, je to, že jedinou cestou, kterou můžeme nějakým způsobem docílit změny v současném systému, je prosazování národních zájmů. To znamená na všech místech, kde to jde. Jak bylo řečeno krásně, obrození 2. Držme se termínu obrození 2 a bojujme, Pavle, bojujme za národní zájmy. Snažme se prostě v každé oblasti, v každém momentu myslet na to, co je dobrý pro tuhle zem, tyhle lidi a tak dále. A to tlačme před sebou, ať už jsou to evropské volby, ke kterým já teda taky půjdu. Já říkám osobně, že řekl jsem, co jsem řekl, ale samozřejmě tam půjdu a někomu to tam hodím, o kom si prostě budu myslet, že by to mohlo nějakým způsobem prospět tomu,
v co nevěřím, jako když to takhle řeknu. Právě. Mimochodem petici za Assange už jsem v průběhu vysílání podepsal. Tak, výborně. Takže to je vyřízený. Mm-hmm. Takže bojujme za národní zájmy a snažme se prostě vidět v první řadě to, že jsme Češi. To je moje poselství. Je to moc hezký, ale nicméně třeba tobě se líbí, jak bojuje USA za své národní zájmy? Nelíbí, ale chápu to. No jistě, ale rozumíš tomu, takže bojovat za národní zájmy neznamená kolikrát třeba taky nic dobrého, protože USA taky bojují za své národní zájmy. Jde o to říci, jaké jsou to zájmy, nikoliv národní, ale jaké zájmy. Ano, protože pokud prezident Spojených států řekne America first, já mu rozumím. Jako, sice se mi to nemusí líbit, ale rozumím mu. Kéž by to říkali naši politici. Ale to by došlo, kdyby to takhle všichni bojovali za své zájmy, jenom tak dojde prostě defragmentaci a k bojům mezi sebou a k ohromnému průšvihu, protože tady nejde o to bojovat jenom za své zájmy. A ty můžou být opravdu různé a velice, a velice nepřátelské. Korektní mezinárodní vztahy, to nám v minulosti šlo. To už je možná lepší. To nám v minulosti šlo docela, takže já si myslím, že by nám to mohlo jít i dál. Dobře. A to by byla ta cesta. Děkuji. Tak fajn, děkuju Marku za tvůj vstup. Poslední, už jsi se rozloučil asi i. A dál Standa Novotný, Stando, takže taky něco moudrého na závěr a rozloučení. Tak už bylo skoro všechno vlastně řečeno. No, je to jednoduché, jako je třeba pracovat na vztazích. Mm-hmm. Ty jsi říkal spolupráce a takové věci. Ano. Ano, je strašně důležité začít všímat sami vlastně těch druhých, trošku na ně myslet. V tom je vlastně ta spolupráce, v tom je vlastně to nesobectví. Jo, protože jako tady Josef mluvil třeba o té levicové vlastně jakési kolektivní odpovědnosti, pak ona existuje taková ta pravicová osobní odpovědnost, ale vždycky to jsou nějaké odpovědnosti za něco, za někoho. Když je to jenom za sebe, tak to je samozřejmě špatně. To je prostě potom ten boj nastaven velmi nelítostně a velmi zle a jde jenom o ten zisk a jde jenom o ten osobní profit. Takže tady jde o to tyhle ty věci ladit tak, aby si všichni uvědomili, že mají nějakou odpovědnost za ty ostatní. To znamená, že když ten jeden je schopný individualista, takže zároveň jako trošku se v tomhle smyslu omezí. A ty jsi teď mluvil o tom bojování za ty národní zájmy, to je samozřejmě naprosto v pořádku, než bojují všichni za národní zájmy, lépe se jim potom rozumí, než když se tváří, že bojují za nějaké světové zájmy, za zájmy celého lidstva a přitom to lidstvo v podstatě chtějí jaksi navážet do plynových komor, jo. Takže prostě to samozřejmě je ta lest, jako jo, jako ty jenom spolupráce. Takže když se bojuje dobře America first a jako Czech Republic first a já nevím a tak dále, tak se vlastně vytváří ta pravidla. Proto jsem třeba zmínil před chvílí to, co se týká tady té Evropské unie, jak je strašně složité potom nějak trošku vyladit to, že se všichni nějakým způsobem omezíme. To je nutné, to jsou ta pravidla. Ale ty říkáš, ale já mám takovýhle zájem a nechci prostě všechno vám takhle odevzdat, prostě nechci se nechat vyslíknout do naha, nechci prostě jaksi, abyste si vybudovali jenom vy ten sociální stát, já chci, aby naši lidi se měli taky dobře a tak dále. Takže o to teď vlastně běží. To znamená, že Evropa se mění v tom smyslu, že vlastně ta lest jako toho jakoby uvažování v tom celoevropském kontextu, jako ti krásní lidé, kteří říkají, my se o vás, o všechny postaráme, nebojte se, my jsme hlavně Evropané a nejsme Češi, tak se ukázalo, že to nefunguje, protože samozřejmě takovéhle systémy taky mají své omezení, co se týká počtu a jo, všechno jako je nějakým způsobem kvantifikovatelné, nějaké systémy nefungují třeba ve větší množství a v malé množství a tak dále. Dobře, to je prostě jako na jinou debatu, ale nicméně to podstatné je, že prostě na sebe narážejte zájmy a tam hledáme ta pravidla přece. A to je to, co musíme teď, to znamená, a začneme vlastně opravdu v těch rodinách. Jako teď jsou strašně důležité ty rodiny. Začneme opravdu u těch nejbližších, že jo. Mějme se rádi. Priorita první. Ano, samozřejmě, když jsi říkal, mysleme na ty druhý, bojujeme za ty druhý, ano, ale ono bojovat pouze za druhé je velmi podezřelé a divné. To je špatné. Takže já to řeknu asi takhle. Patrně si myslel,
buďme tací, spolupracujeme, aby se dařilo dobře mě, ale i ostatním. Dnešní... No jasně, za vaše zájmy a zároveň se musíme potom omezit, že prostě já říct, jako jdeme taky o toho druhýho. Ano, přesně tak, protože dnešní systém je postavený tak, všechno pro sebe nejlépe na úkor druhých. Ano, tak je postavený dnešní systém. Ale to my chceme změnit a udělat to tak, že ano, všechno pro sebe, ale i pro ty ostatní. Ano? Takže tak to je, v tom je ten veliký, veliký rozdíl, jak by se to mělo změnit. No a poslední slovo dostane Josef Skála. Tak prosím. Mí dva spolu besedníci jsou křesťani, dokonce praktikující. Já jsem agnostik, jak by se řeklo v Americe. A já se rád opřu o základní přikázání křesťanské morálky, prostě nečiní jinému a tak dále. Všichni vidí, kam mířím. A liberálové ho otočili podobným způsobem. Říkají, že právo a svoboda každého končí tam, kde začíná utiskovat nebo ubližovat právům a svobodám. Tady je ten poměr přeci mezi vlastním zájmem a cizím zájmem. Tím je tím vymezen. Pojďme dopovědět. Nedovolujme liberálním svatouškům, aby si z toho dělali fíkový list. Pojďme to vzít smrtelně vážně a razit to jako základ našeho všeho, o co se snažíme. Za druhé, já myslím, že Amerika, sice říká Amerika first, ale že si svojí dnešní politikou vlastně čím dál tím víc ubližuje z hlediska budoucnosti. Za třetí, no, je vysoká koncentrace psychopatů ve špičkách sociopatů, ve špičkách ekonomické a politické moci. A to všechno, co jí říkáme, to je vlastně válka proti psychopatům. A abych už dlouho nemluvil, suverenita a pokrok, nebo národní zájem a sociální zájem nejsou sprostá slova. Pojďme dát do čumáku všem, kdo říká, že to v podstatě jsou sprostá slova. Nejsou to sprostá slova. A poslední, jestliže říkáme restart, tak my, kdo ten restart jsme dali dohromady, nemáme žádný patent na restart. To je takové módní chytlavé slovo, aby bylo srozumitelné i mladší generaci pro to, čemu se dřív říkalo třeba obrození. Nikdo z nás nemá na to monopol, tím méně si ho nárokujeme my. Budeme rádi, když ten náš restart tomu pomůže a je otevřen každému, kdo v zásadě jde za cíl, než jsme se dneska shodli a velice rád bude spolupracovat ať už na jedné platformě, nebo prostě, jak říkají Američané, arm's length, jako že budeme se na vzdálenost paže stále od sebe oddělení a přesto dokážeme táhnout za jeden špagát. Je nejvyšší čas, souhlasím. A restartu je zase otevřen Svobodný vysílač, jak jsem ji říkal. Máme tu speciální kanál a všechno, co se tam může projednávat u vás, nebo na čem se tam budete nějakým způsobem domlouvat, pokud to nebude opravdu velmi interní záležitost. I když si myslím, že pokud je všechno myšleno dobře a nechystáte se prostě, jak bych to řekl, do nějakého boje, ale zase pozor, jo, teďko řečeno úplně jinak, do boje o nějaké pozice a o nějaké prebendy, o nějaké prostě peníze nebo cokoliv jiného, ale myslíte to opravdu vážně s lidmi, tak by nemělo nic prostě vadit tomu, aby veškeré debaty na této úrovni, o čem se tam hovoříte, se mohly prostě veřejně projednávat zde na druhém kanálu Svobodného vysílače. Proč ne? To tu ještě nikdo nedělal. A myslím si, že to by tak jste se přiblížili prostě té mase, té nejnižší mase lidí a získali tak ohromnou důvěru. Protože dnes je trend přesně opačný, čehož je svědkem právě ten Julius Assange, který právě, když odhalil ty jejich zákulisní praktiky, tak je za to potrestán. Udělejte to, zkuste to tímto způsobem, myslím si, že tímto způsobem opravdu je to dneska snad jediná možnost, jak získat zpět prostě důvěru těch běžných lidí. Lidi už nevěří vůbec ničemu a politickým stranám už prakticky vůbec žádným. A zklamává je
postupně volby od voleb další a další strana. Takže udělejte to takhle. Opravdu máte tu krásnou platformu. Já si myslím, že by to bylo fakt výborné. To byla taková nabídka na závěr pro vás, kdož máte opravdu čisté zájmy, opravdu dělat něco pro ty běžný lidi. Pánové, loučím se s váma, moc a moc vám děkuju. Věřím, že se zase brzy sejdeme při takovéto debatě. Mně se moc líbí takovýto debaty, protože tady se opravdu odhaluje ten proces, to, co by opravdu mělo být, a to je ono. Takže děkuju jmenovitě Marku Obertelovi. Ahoj, Marku. Děkuju, hezký večer všem posluchačům i svým spoluřečníkům. Stanislavu Novotnýmu děkuji taktéž velmi. Vážení milí pánové, vážení posluchači, doslyšenou. Naslyšenou. Výborně. A na závěr Josefu Skálovi taktéž moc děkuji. Budu se opakovat s kolegy. Díky všem, díky posluchačům, díky kolegům, díky tobě, Pavle. Klobouk až v zemi, pokračujeme v tom i příště. Výborně, děkujeme, mějte se. Naschledanou a dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc.